Střelba, a střelba, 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 střelba. Pravá i levá, to vypadá. Žijete všichni? Jo, já jsem OK. Dostal to asi. A jdete nějaký kryt. To tam s tím vyvádí, že ukryt. Jsi v pohodě. Dobré, stojím pod horizontem. Stoj, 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 stoj. My se dáme, jo? Všichni ven, jo? Beru si severozápad, třeba západ. Odlečil jde, ušel do stopa. Tisní záda teda, víš tak. Ale tam ještě, měl ho zjít, tak tady ještě vozidel. Určitě zprava, když jsme jeli po silnici od těch budov, ale zdalo se mi... Zdála se mi i levá slyšet. Kontakt, northeast. Nevidím vůbec nic. Já ho vidím, v tom toho šutru jednoho na horizontu. Zašel za horizont, bacha. Měl bych ještě jenom zůstat vozidla, ještě možná jednoho. Potřeboval bych dva lidi, vzal bych to tady na sever tím korytem, ať máme výškový převýšení. Vem si tam někoho, koho máš po ruce, já půjdu druhým týmem ještě spodem. Beru si Jokera, jo? Já jsem hned u Gryfa. Dobrý. Nahlas zůstane u toho vozidla, tak nějak se bude pohybovat mezi našima vozidlama a kryt okolí. Okej. Vozil mezi náma prostě, já se pohybuje kraj nás. Milouzi, máš ty záda. No tak těm šutrům před náma, rychle. Jo, jo, já zůstanu toho posledního vozidla, dovezu asi na horizont a... Dobrý, kdyby něco, tak až přiběhnem. Přesně. Okay, jsme v té zatáčce u nějakých šutrů, jo? Jsou tý budovy na tom horizontu, tak bacha. Mám na vás vizuál. Jistota. Čekejte, zkusím prostřílet jenom tu budovu dveře, jo? Už jsme za ní, tak bacha, kam střílíte, jo? Neboj. Jdeme dopředu. Máte někdo vizuál nějaký na northeast? Bacha na vaše záda, vaši pravou, jo, je tam nějaký stánek ještě, s něčím možná. Koukal jsem na něj a mám to tam čistý. Tommy? Příjem. Máme zajaca. OK, dalaš to ještě k tomu, do toho vašeho vozidla. Zkusíme ještě vylíst. Jo, jo. S Jokerem ještě byl jsem o kus vejš, ať máme lepší přehled o okolí. A jo, potvrzuji. Nakladám ho ku nám. Oni nahoru asi nepolezem, ale zkusíme nějak do zatáčky, aby jsme viděli. Máte někdo dobrý výhled na ten northeast, na tu budovu? My jsme u té budovy přímo, my jsme vyčistili, je čistá, jo? To ještě dá. Myslím tu zhruba asi tak 200-300 metrů, možná dál ještě po horizontu. No, my se přesouváme, budeme tam mít přibližně výhled. Vidíme jako... tam zemlkem. Zatím žádný pohyb. Ten prisoner je dost těžko zraněný, potřebuje medika. Je to bezpečné, můžu dojet autem? Vyzerá, že ano. Kolí jsme zajistili, takže máš zelenou, se nevstaj. Dobré, 15 vteřina jsem tam. Ale zkusíme se dostat ještě víc doleva nahoru, tam jak jsou ty šutry, jo? Rozumím. Třeba jíst. To je podle mě někde ze severovýchodu, z naší pozice za horizontem, možná druhá jednotka? To budou naši na 100%, já jsem se s něma bavil, to chvilka zpátky. Rozumím. Oh shit, dolů, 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 zpátky, zpátky, zpátky. A Azimutu 300 je nějaká vesnice. Pozitum. A ta vesnice je narvaná vojákama, jsou tam dva grady nebo co? Čokry, co jste tam našli? Hele, máme na Azimutu 300 grady a pěchotu, je tam nějaká vesnice. Ok, za mlkem dáme ještě za vám se podívat. Černý kruh, jo? Ale zkusíme to obejít, pojď za mnou, tam bychom mohli být ještě vejš, pojď.
jsme pod nástřelem. No, ale proti sobě Zeus je to nepříjemný. Počet cílu máš, kde je kolik zhruba? Co? Kolik kontaktů tam můžete mít zhruba? Jsou tam dva grady, takže maximum 10 vojáků typuju. Ale nemůžu určit. Jdeme za Zemlkem, tak to zkusíme pořešit. Ale jo, my se přesouváme podél Julietu cest jakoby severovýchodně od té oblasti na ten kopec. Jsme pod horizontem, takže na nás nevidí. Jo, my jdeme se Soutupa. Už jsme u toho černého kruhu skoro, ne, nevidím nás ještě. Jsme přímo na křižovatce v podstatě teď. Jsme na tom Ypsilonu. OK, vezmu to tady přes cestu nahoru na kopec, jo? Mají tam dojet tady vozidla? Já nevím. Kontakt, u těch... Lehni, lehni, lehni. Máme tady kontakt aj severovýchodně, jo, od toho. Druhej černý kruh, u těch budov. Griffe, je to na tý křižovce bezpečný, že by tam vozidlo přejeli, aspoň tam. Jako žádný ATčka tady nevidím, ale vojáci semka vidí. Do obou stran zřejmě. Jenom jde pod horizont, můžou zajet, ať jsou trošku blíž, kdyby prostě něco posral. Jo jo. Tak jim tam když tak ukažte, Jokere, s Griffem. Pozdě tam přestaňte se na tu křižovku na to Y teda. Tom, jedem tam aspoň s tou M2, Milhouse tam asi budem tu potřebovat podporu severovýchodně od nás, ty kontakty, jsme pod nástřelem. Jokere, pojď, stáhně se doleva víc, ať si víc krytej asi. Jokere? Jo, slyším. Zkus to víc doleva asi stáhnout, jestli tam nemáš horizont, ať si víc krytej. Na bodě my jsme s Jokerem. Tak 100 metrů od vás asi zhruba. Měla už asi to stanční vozidlo. Už tu je tam nějaká střelba. Tady mezi kameny. Nerozumím? To byl u oázu. Jo, jeden byl u té pravý zítky. Máš výhled, dobrý. Jo, naše myslíš. Jo, sorry, jsem ti proto pochopil. Přímo před váma a levá a zadní, jo, jsou kontakty. Přebím. Hele, čekáme na ně nebo postupujem? Nevím, zatím počkáme, jsme takovým blbým místě, jdu k tobě, jo? Zatačit. Jo, jo. Já vůbec z té vesnice nikoho nevidím teďko. A teď stůj. To mi bacha na tu levou zadní ještě, jo? Tam byly taky ty kontakty. Já kryju od té příjezdový, jako by se... Kontakt za tou zítkou. Možná dostal. Jo, mám tady jednoho do zapacha, no. Ale zatím čisto jinak. Ještě kus? Tak, vylez. Myslíš, že vždycky napravo? Jde to přímo k tomu baráku, napravo od toho úlazu, jakoby je zítka. Tak byl na levý straně. Já žiju, ale nevidím jo, odkud vůbec nestřelba. Ale to vozidlo, můžete se tam přesunout. Dostal jsem na zách. Je to tady, jsou všichni s tím, to myslím, chceš, tak počkej ještě k nám, na sedu k vám, tam pomůžu, vydrž. Hele hoši, ta první budova, no, kterou vidíte po pravý straně? Zraněný, zatím žiju. Ta větší, jakoby, je tam u toho ten gazík. Tak když přímo za tou zítku je kontakt. Vyčištěj ty vesnice, jo, my jedeme po mocme Housovi. Doleva, jo. Rozumím. Jo. Těm stromům se přesunout, jo? Jo, jo. A bacha Hemlocku na záda, jo, ať tě nevidí potom. Jdu za tebou. Hraju tě. Tomi? Vy utočíte na ten bod X, nebo jakže teď? Ne, Milhouse byl na celu, tady podél té cesty začíná jim točit po té cesty, tak tam jsou ty grady asi. Rozumím.
Jokera si můžeš jít na kopec, jo, jestli si pode mnou. Jestli máš špatný výhled. Ale já jsem teďka na dost dobrým místě, abych mohl postupovat dopředu. Ok, rozumím. Ale vidím oba dva baráky a žádný kontakt. Ok, pokryj nás tam s tím kulometem, čekuj aj tu příjezdovou cestu a my se tam s Jokerem přesuneme, jo? Rozumím. Joker, vezmem to k tomu prvnímu baráku malýmu po pravý straně, jo? Rozumím. Kraj u toho okna z mého pohledu. Vidím dvě mrtvoly u toho gaziku, nebo u UAZu, nebo co to je. Pak byla jedna mrtvola za tím barákem u toho UAZu, jo? Ok, otvírám. Pravo čistý. Co to vypadá čistý? Vlavo čistý. Budova čistá. Ta první je čistá. Bacha na tu zítku, ty vole, aby tam ještě naležel. Prostřílím ten keř, jo. Ale já tam koukal daleko hledem. Já jsem to skenoval a vypadalo to hodně čistý. Okay. On bude spíš uvnitř někdo schovaný. Já jsem měl pocit, že jsem viděl za dveřma někoho. Když to křoví jsem úplně rozstřílel předtím, jo, tak to by mělo být v pohodě. Rozumím. Griffe, stav. Jsme OK, postupujeme na tu vesnici, čistíme poslední velkou budu. OK. Když to zajistíte, tak se přesuneme zpátky na tu příštím těm gradům, jo? Tam ještě furt to nemáte. Okay, otvíráme, jo? Vezmu se levou. Levo čistý. Tady, celý čistý. Dobrý. Ještě tam je nějaká budova, koukám, tady označená jakoby směrem na jih. Jste někde venku, z toho baráku? Jo, jo. Dva. Postupujeme ještě k té jedné budově, co je tady na kopci. Ale Griffe, ještě jedna budova je na vaší 9. hodině nahoře na kopci, jo, tak pozor na ní. Jo, teď tam asi míříme. Ne, ne, ještě jedna je od vás. Ještě jedna ta větší? Přesně tak. Jo, viděl jsem ji, půjdem tam pak ještě. Otvírám. Čistý. Hele, zatím tam zůstaň, kdyby byl průser, tak křič, občas se zahlaš a pokryj hlavně tu příjezdovou cestu. A pojď za mnou, zkontrolujeme ještě tu, ten velký barák. Výbuch je daleko, zřejmě u přátelských. Otvírám, jo? Jo. Sorry. Jdem opravit druhý vozidlo, jo? Je poničený, že nám nekupit, sejdeme se na křiž, po celý štěch nás zautočíme. Častý, vedle ještě menší budova. Rozumím, my jsme jižně od toho severovýchodního černého kruhu. Čistíme ještě nějaký budovy. OK. Otevře. Jo, běž. Ty kurva, tak musel jsem čistý, čistý. No, aby to byl čistý. Tommy? No, příjem. Chceš, aby jsme měli někoho, kdo bude hlídat tu příjezdovou cestu severovýchodní, nebo se máme všichni stáhnout? Kolik vás tam je? Tři, ne? Nebo kolik? Tři. Ne, maximálně jednoho teda. OK, a... Možná dva.
My si pro toho, zůstaňte tam, kde jste, já vám pravíme z vozidlo, jestli se vám to podaří a dojedeme si pro toho jednoho ještě k vám. My se přesuneme na ten kopec tam a pak se nějak domluvíme. V podstatě je to u té křižovatky. Hele, pozice X už je vyčištěná, nebo ne? Ne, tam ještě ne. A jsou tam kontakty.